Bliká to. A po Jirku Radka Dvořáková ze Samsonem. Můžu to natáčet? Ne, no nebo to pak musí stopnout. Já ji nevidím. No jenom, že já ji nevidím jako v tom foťáku. Tak si představte, že se nám do 90. přihlasilo celých 52 koní. To je masakr, co? To jich půjde minimálně 36 a budeme tady mít další soutěž. My vám totiž hrozně fandíme. Sválej na ten okres, zatlač! Tak. Tak něco.